Do Vsetína se sjeli starostové obcí a měst na své pravidelné setkání se zástupci vedení Zlínského kraje. Kraj je informuje o novinkách, které se zavádí, tak abychom nezůstali pozadu i v té celorepublikové soutěži, to znamená o různých programech, kde se dají sehnat peníze, ale nejenom z kraje, ale třeba i ze státu. Samozřejmě máme s sebou i ředitele organizací, takže co se týká dopravy a tak dále, tak se starostové mohou přímo tady na některé věci zeptat. Doprava byla pro starosty jedním z důležitých témat. Tak ono, já si myslím, že určitě tady zazní v rámci dopravy, jaké jsou plány, protože to si myslím, že netýká se jenom Lidečka, ale vůbec celého Zlínského kraje. A to si myslím, že je určitě zajímavá informace, jak to vypadá 49 a tak dále, obchvat Zlína. To si myslím, že se dotýká každého a každý to vnímá jako důležité informaci. Samozřejmě určitě všichni totiž řešíme cesty, takže určitě, když poví ředitel krajských cest Vojek Trojek, jak to vypadá, co se chystá, taky to je dobrá informace. Takže toto si myslím, že je téma, kterou bude každého. Doprava je pro nás to nejdůležitější a klíčové, kde chceme se Zlínským krajem velice úzce spolupracovat. Ono to souvisí třeba s rekonstrukcí okružní křižovatky, která v těchto dnech začíná ve Valašském Meziříčí a opravdu očekáváme velké kolapsy dopravy, takže hledáme řešení, které nám pomůže tu situaci řešit. Setkání starostů z celého kraje je vždycky přínosem, vyměníme si různé zkušenosti z obcí Zlínského kraje. Myslím si, že i toto setkání pro nás příjemné už proto, že se uskutečnilo tady na Vsetíně, kde to máme blízko. Pro účastníky byla vyhrazena ve Vsetíně dvě parkoviště, a to u Věžáků a u Lázní. Situaci s parkováním to ve městě nijak citelně neskomplikovalo. Ne, on ten starosta Vsetína tím, že je takový v té duální roli, tak jsem samozřejmě se rozhodl, že to setkání uděláme teď tady, ale pak ho také uděláme zřejmě v Kroměříži, pak v Uherském Hradišti, tak abychom vždycky poznali nějaký jiný kout Zlínského kraje. 6. dubna se setkali starostové a radní Zlínského kraje. Podle slov hejtmana bylo setkání zajímavé pro obě strany.